Čau lidi, zdraví vás u Happy Wheels. Ano, je to u Happy Wheels a je to nějaká Minecraftman a budu tady dělat, teď se vám objeví na obrazovce. Teď. No to stačí. Jak budu dělat videa, takže tady máme takový odvítací video, tak 10 minutek a vy jsem vás tím signál, jo, jenom u Happy Wheels nebudu mít zvuky, protože mám hrozně potichý mikrák a neslyšeli byste mě. Takže Brusové, já se tady ještě kouknu, ale myslím, že nemám. Jestliže teda v options nejde nastavit, no. Istanbul checking 2. Sound options, jenom motor sound. Jinak tady nejde. Takže můžeme se vrhnout nějakou hru. Takže dáme si to od ratingu. Nebo spíš od Oddest. Any this week. Anytime si dáme. To bys, tak já to střihnu, jestli to načtu, a to může trvat díl, takže s tím čau. Takže nějak mi to nešlo, to je, dáme normální hru. Takže první prehistorice Pilgrim. Tak, I'm sorry, but this we can do. Nevíme, co máme dělat. Ambulance. Jedem dál. Keep out. Cože? Kašleme na to. Kamera. Natural science. Kašleme na to, všechno tady rozbijeme. Bum, bum, bum. Skamzni celý mikroskopě. To prostředka ne. Dobrý. Jedeme. Nukleární kybríky. Kašlu na vás. Dobře, jo. To bude jako jenom takováhle jízda, jo. What the fucking clocks? Jo, jako čas. Se přenášíme v čase a jsme někde. Doby dinosaurů. Fuj. Tenhle je nudný. A ten stávat nebudeme. Já jsem teď popojil s obrazovkou. Ježíš, znova. To není. Tak, dobrý už. Tak dáme si třeba obstacle course. Ne, říkám obstacle course. Tak. Welcome, your goal is survive. Jdeme pomalu, do prčic. Tak dobře, ty mi nejdřív to zkus ty. No, dobrý. Happy jump. Sekáčky, že mě nedáte, ne, haha, Jdeme v prdeli, šmik mi hlavu. To taky bolelo. Jak se na to máš, ty mi? No, ne zrovna hezky. Ne, počkej, to není ty mi, ne. No, to je jedno. Každopádně to nic nemění na tom, že to chci dát. Timmy je první. Sorry, Timmy. Happy jump. Nedáte mě. Co? Fuck. Jak mi odletí teď ta hlava. Tak nic. Já říkám, že to dám. Ty mi věříš mi? Ano, tati. Bom. Ano, tati, věřím ti. Přes předešlé pokusy, když jsem umřel, tak ti stále věřím. A ty mi, můžu teď na něco Ne. Tak nic. Já nic nevyužiju, ty mi. A já chci jet dál. Jak to drží tu nohu? Tak jdem. Sekirka. On nemá na nás. Máme nohu v zadkoch. Fuck. Tati, ty to prostě dáš. Já ti věřím, synu. Proto tě teď na něco použiju.
Au. Letěl si moc daleko, synu, tak už se to nesmí opakovat. Je pravda, že jsme nesmrtelní, teda, že můžeme žít jak dlouho chceme, ale tohle mi nesmíš dělat. Au, můj prdel. Teda můj prdel. Jedeme, au. Jedeme, ty mi to dáme. Prostě to dáme, já nám věřím. Díky ty ty jsi mi pomohl. Holy fuck. Oh, holy fuck. A tohle by se nám hodil Timmy. Jedeme. To bylo do rozkroku. Už jsme skoro byli u nice. Mi neříkejte, že tady jeden, když tak to bude jenom jeden level. Tyhle videa hustě mi. Tyhle videa budou, jako s Timmy myslím. Tyhle videa budou tak 10minutový. Nebo 11minutový. Prostě dám poslední pokus. Dobře, předposlední pokus. Tak tohle je poslední pokus. Me don't cry. Jděte na Timmyho. Ten je tam taky. Jedeme. Au. To přímo do hedky. Já to prostě dám ten level. Jo, ho dám. Si věřím. Leďte na Timmyho. Timmy za všechno může. Já za nic. Tati, ale ty mi lžeš. Ale ne. Ty za všechno můžeš, Timmy. Ty. A proto mě teď zabije sekera. Tak ne, tak koule. Tak taky ne. Tak, tak to bylo krutý. To si dáme replay. Koukejte na to. Jedu. Trošku pomalejš. Ještě ne. Jedu. Teď nic. A teď jsem říkal, zabije mě sedačka. Ne. Tak jedeme trošku. Teď to bude. Teď mi odlítne sedačka. A teď jak se zvednu, tak to bylo teda o kousínek. Myslím, že už bych měl hlavu pryč. Ta helma. A osudný zásah byl... Ne. Skoro headshot. Teď byl osudný zásah. Ne, pořád jsme jeli, teď byl osudný zásah. Já to dám. Ty mi to dáme. Sorry, Timmy. To bolí. Jak vyletěli. Minule to nevouchlo. Co je to za blbost? Timmy? Poslouž mi. Tak nic. Sekerka v pořádku. Tohle taky v pořádku. Žijeme. Ano. Žijeme. A myslím, že už dlouho žít nebudeme. Dobrý. Já si došlu náboj. Be extremely careful. Dobrý. Harpoon arrowhead. Dobrý. Tak a teď to ještě musím přeskočit. Nice keeping. Otočíme to. Ne, my nejsme Pogostic Man. Kašlu na tenhle level. Jdem na další. Temple Run. Ne. Třeba Speed Bridge. Jdem na něj. Mám 12 FPS, takže 30 už. Ty mi táhni. Jo, ty to dáš. Věřím ti. Jo, moje noha. Ty to dáš, já tě prostě věřím. Věřím ti. Já ti věřím, když jsem už pryč.
O, ak. Znova. Jedeme. To dáš. Holy fuck. Jak vyletěl temi. Jedeme. Něco nás zbržďuje. Jedeme, ty táhni. Temíku. Jedeme, JBku. Jedeme, hop. To nás brzdilo. Ale to nevadí, pořád jedeme. Jedeme. Oh, fuck. Ale pořád jedeme. Oh. A my pořád jedeme. K podivu, pořád jedeme. Oh. Tak poslední pokus. Bych vám chtěl ukázat nový charakter, ale nevím, jestli se nám to povedlo se tam dostat na ten level kašlu. Už to bylo přes 10 minut, ale ještě si dáme poslední level. Oh. Play. Oh, tak já se vrátím, až se to načte. Dobrý, načetlo se to a prčic. Teď tady dáme Run Human, Run 2. Ano, už všichni tušíte, co to je. A já se vrátím až do... Ano, jsem ve hře a můžeme se pustit. Aha, já nechci, co jste mi to udělali? Jsou tady jakýsi mimozemšťané, kteří po nás šijou různé nelibé věci. A my se tady držíme jaksi zřejmě Timmyho. Ano. Měli bychom se jaksi držet vozíku, protože... A mít před sebou nějakou návnadu. Dobrý, vypadá to, že před sebou máme návnadu, která dostala a vyhráli jsme, takže já se tímto s vámi loučím a těším se na vás u dalšího videa. Hello!